V dnešní epizodě budou policisté nahánět lupiče na útěku. Pan tady pobodal nějak, ukradl kabelku a zdrhal tam někam na kopec. Zažijí horké chvilky s nevídaným podivínem. Světlo! Slyšíte mě? Nechte mě být! Hoďte ten klacek, no, nebo co to máte? Mě. Pomůžou výrazně potlučené rodině. A budou pátrat po pachateli společně s obětí. Přepadli mě, vzali mi tašku. Jsem si teď vybral 15 000. Dobře, tak si nasedněte do auta a pojedeme se po něm podívat. Delta 100, Delta 100. Máš u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Bojovat s nekonečným vandalismem se dá jen stěží. Rakouská vláda však u jednoho objektu všechny pachatele přechytračila. A nejednalo se o ledajaký objekt, ale o rodný dům Adolfa Hitlera, který byl neustále zohyzďován neonacistickými malůvkami. Vláda se proto rozhodla, že stavbu odkoupí a předělá ji na policejní stanici. Není překvapením, že od té doby si na budovu žádný vandal nedovolil ani sáhnout. Já jsem sem chodil plavat, tyjo, na základce. Takže ty babty rukávky ti zůstaly doteď. Ne, to jsou bytáky, kámo. Delta 102, Delta 102, já Delta 100. Delta 102 na příjmu. Šestájovická, volal nám mladý chlapec, doležal, že tam někdo okradl a pořezal paní na ruce. Záchranka už je zavolaná na místo. Jasný, jsme kousek od tamtu, už pořezaná žena, jdeme tam. Bicepsy očividně nepotřeboval pachatele loupežného přepadení, který se před svým ohavným činem vyzbrojil nožem. Za poraněnou paní tak musí spěchat kromě policie rovněž rychlá záchranná služba. Dobrý, já jsem tady volal paní tady asi, já nevím, paní tady pobodal nějak, ukradl kabelku a zdrhal tamhle někam na kopec. Už jste si trátil na krvácí. My jsme tady viděli, jsme tady šli ze školy a viděli jsme, jak tady pán prostě zdrhá a paní má tady krvácí ruce. Jo? Vůbec nevím, kolega si hned vám dá rukavice. Jsi vznikal rukavice v tom. Spučit. Pořádně si dotečte. Sanita je na cestě, jo, v klidu. Kažte, kde to máte? Kde se podezrám? Na dlaní. Ruce. Tak se to přizdržte, dažte si to. Kdo jiný ho pořezat nebo? Na to, no nějaký pán tady běžel, on jí ukradl ještě i kabelku vzal a běžel tam někam na kopec, prostě jsme viděli. My jsme tady šli ze školy, viděli jsme to, já nevím. Tam máme nějaký popis. Celý v černém. Jo, měl culík, takový masný vlasy trošku, já nevím. Běžel to na kopec prostě. Na kopec, jo. Celý v černém měl takový kožich na kapuci prostě. Po příjezdu na místo jako prvotní úkon je nejdůležitější zajistit osobu, která je ohrožena na životě a zdraví, a poté až následně pronásledovat podezřelou osobu. Sanita už je tady. Už jedou. Delta 102, povídej. Tady jedou. Delta 100, Delta 102, prosím tě, máme tady tu pořezanou ženu, takže pro paní teď přijela akorát záchranka, číslo 194, a kam jí povezou, ještě nevím. Jenom, na ruce, takže není to nějak extra hluboký. Papi, kdo jste volal? Já jsem volal. Připravte si nějaký doklad, vás tady stotožníme, chlapi, co tady jste. Jasně, já tady mám. Paní, počkáme, až se trochu vyklidní. Stačí vám tady nějaká IC karta, studentský průkaz? Ale pokud nemáte občanku, tak stačí, když to najdete. Jo, tak občanku tady mám. Jak je to dlouho, co jste volali, co ten pachatel odběh? Nevím, tak 5 minut maximálně. 5 minut, jo? Ale něco takovýho. Ale si tady připraví akorát krvnou hlídku, jo? Počkejte si na další hlídku, jo? Dobře. To je ředitel tady kamarádů, že si připraví doklady. A Lidka si vás pak šili stotožní, paní, jo? Máte nějaký doklady, nebo? Ne, já nemám. Ne. Byl to povídej. Jo, to nevadí, tak jim řeknete jména, nebo něco prostě. Oni potřebují nějaký, to je klasika, že? Máme ho, jo? Jo, volal nám pan Jan Svoboda, že tady uviděl nějakýho pachatele, který běžel s nožem v ruce, měl sebou nějakou černou tašku, jo. Běžel se za ním, ale nedoběhl, má nějaký zdravotní problémy, měl by být někde na konci ulice Šestajovická, snad, tak mi to dajte prověřit. Jasný, rozumím, prostě jedeme pátrat v okolí, jo, o paní už je tady teda postaráno, potřebuje ještě tu hlídku, aby tady stotožnila ty svědky.
Ať rozumím, za chvilku tam je. Chlapi, za chvilku přijede další hlídka, jo? Jasný, se nepodívat po tom noži. Díky. Rozhodně není dobré, aby oznamovatel se rozhodl podezřelou osobu sám spacifikovat. Proto je dobré zpovzdálí sledovat osobu, kudy se snaží utéci a průběžně dávat informace na linku 158. Dobrý den, jste volal 158. Jo, jo, Svoboda. Jo, ten házel dole tam přepad nějakou ženskou a... Vy jste ho viděl? Sebrali, jo. Víte, sebrali, jo, viděl. A kudy běžel? Tam nahoru. Ale tak zkoušte na kanál do auta, popíšete nám ho, jo. Jo, sám, jo, s náma. Jasně. Jak jste křesním jménem? Jan. Dobrý, je to on. Aby jsme si do auta nedali někoho jiného ještě. Takže víte, co měl na sobě, jo, ten člověk? Jo, měl takovou... bundu do pasu, tmavý, nějaký sportovnější, to vypadalo. Když jsme oznamovatele v jednu chvíli nabrali do vozidla, tak to samozřejmě pro nás bylo takticky výhodnější, jelikož nám mohl blíže specifikovat, kudy pachatel utíkal a také co má na sobě, případně ho poté i označit. Hele, tamhle. To je on, tamhle. Tamhle je ten h***. Policie, stůj! Mlč! A, zvedáme. Počkej, to prolítnu ještě. Máš u sebe zbraň nějakou? Ne. Máš u sebe zbraň? Jo. Kde? V kapse. Jaký kapse? Pravý. Pravý, jo? U kohod. Já jsem u auta, ale jestli to máte. Počkej. Máte nůž. Co? Nemám. Sedni a zadek. Teď. Nahoru ke mně půjdeš, jo? 3, 2, 1, pojď. Mám tu teleskop, jo? Dobrý, jen. Mám za tu kabelku. Nelamej. Nemáš tu kabelku? Tady já. Dobré, jo. Vzhledem k tomu, že pachatel byl nebezpečný a ozbrojený, tak jsem použil varovný výstřel, kdy samozřejmě už jsem se nepohyboval v nějaké obydlené oblasti a proto jsem v tomto případě volil výstřel do země. Vy jim eskorty budete dbát našich pokynů. Pokud nás neuposlechnete, budu použít donucovací prostředky, včetně střelné zbraně, kdybyste se pokusili útěk, jo? Hlavu dolů. Potem, já se odejdu, nebo budete čumět na dveře, jo? Já chci vidět vaše pouta, až budu si vedle vás. A na ní zatáhnu sročku ještě. Jo, tak, ruce chci vidět. Nebudete s tím manipulovat nic, jo? Takže, ale co po vás potřebuji, nějaký doklad totožnosti máte? Nechce vám zrejme na osobní svobodě, jo? Máte právo na advokáta. Máte právo na lékařskou pomoc. Jste zraněný? Ne, jsem ožízený akorát. A máte právo kontaktovat svou blízkou. Pozvou se vám kolegové, potřebujeme nějaký výslech váš, jo? Jo, tak to je dobře. Takže se dohodnete s kolegama, zvedejte neznámý číslo, jo? Jo, dobře. Super, děkujeme moc. Tak zatím jo, naskle. Děkuju moc. Delta 100, Delta 100, Delta 102. Já Delta 100, Starovejko, povídej. Delta 100 a Delta 102, prosím tě, takže pachatele máme, je to 1x76-1, pojedu sem prosím na místní, jo, a prosím tě, praporčík Ptáčník a praporčík Soukup, oba použity hmaty, chvaty, pouta a prosím tě, praporčík Soukup, varovný výstřel. Já ti rozumím. Díky pohotovým a obětavým svědkům se Deltě 102 podařilo pachatele dopadnout doslova pár minut po činu. Za to proces propouštění tohoto nebezpečného zločince se bude táhnout asi pořádně dlouhou dobu, což slušné občany této země rozhodně trápit nebude.
Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.